tak tohle krásné a znamenité štěňátko se jmenuje Dášeňka a spisovatel Karel Čapek o něm napsal, nakreslil a nafotografoval celou knížku. Chtěl ukázat malým i velkým, že každý živý tvor si zaslouží naší pozornosti, že se k němu máme pěkně chovat, že ho nemáme tahat za uši a vůbec ho nijak nemáme trápit. Když se my, lidé, budeme chovat lépe k pejskům, říká Karel Čapek, budeme se chovat lépe i jeden k druhému. Někdy už chce mít máma pokoj a uklidí se někam před svou nadějnou dcerou. To tedy se Dášeňka potýká se smetákem, svádí rozhořčený boj s nějakým hadrem nebo podniká neohrožené výpady na návštěvy. Vedle toho Dášeňka se zálibou provozuje rytmiku a cvičení prostná, například drbání nebo zakusování domnělé blechy ve vlastním kožiše, kterýžto cvik slouží k pěstění grácie, ohebnosti a vůbec přízemní akrobacie. Někdy v záhonku květin pěstuje trénink v zákopnictví, jelikož je z rodu teriéru, čili myšařů, učí se ze země vyhrabávat myšičku. Jí to zřejmě baví, ale mne ne. Prosím vás, čouhá-li člověku ze záhonu místo kvetoucí lílie jenom psí ocásek, je to trochu, abych tak řekl, pro zlost. Mně se, Dášeňko, zdá, že budeš muset jít z domu. Ba, povídá maminka Iris moudrýma očima, ono to už s tou holkou nepůjde. Koukej, člověče, jak od ní vypadám, celá oškubaná a umolousaná. A vidíš, ani se nenažeru, ona si sežere své a ještě jde do mé misky. A pak, já už tu sloužím 5 let, jednomu je přece jen líto, když se každý mazlí jen s tou nezbedou a mne si skoro nevšimne. Už je na čase, aby to děvče šlo někam do služby. Nic na plat, Dášo, už brzo budeš muset jít mezi jiné lidi a budeš patřit do jiné smečky. Tak si povíme něco o lidech. Podle tvrzení některých zvířat je člověk zlý. I mnozí lidé to říkají. Ale nevěř tomu. Kdyby byl člověk zlý a necitelný, vy, pejskové, byste se k němu nepřidali a podnes byste žili divoce ve stepích. Ale z toho, že s ním kamarádíte, je vidět, že vás už před 1000 lety hladil a škrábal za uchem. Lidí je několikero druhů. Jedni jsou velcí, štěkají hlubokým hlasem jako ohaři a mývají fousy. Říká se jim tatínkové. Těch se drž, ti vedou lidskou smečku. A proto tak trochu pouštějí hrůzu. Když budeš dělat dobrotu, neublíží ti zamák. Naopak tě podrbou za uchem.
o něco menší, štěká tenkým hlasem a čumáček má holý a hladký, to jsou maminky a těch se, Dášeňko, drž, protože ty tě nakrmí a někdy ti vyčešou kožíšek a vůbec se budou o tebe starat a hladit tě a nedají ti ublížit. Jejich přední tlapky, to ti je samá dobrota. Třetí druh lidí je maličký, trochu větší než ty a piští a kvičí jako štěňata. To jsou děti a těch se drž. Děti slouží k tomu, aby si s tebou hráli, tahali tě za ocásek a honili se s tebou po prérii a vůbec, aby byla nějaká psina. Jak vidíš, je to v lidské smečce správně zařízeno. Někdy si budeš hrát na ulici s pejsky a bude ti s nimi dobře a veselo, protože je to tvá krev a tvůj rod. Ale doma, Dášo, doma se budeš cítit jen mezi lidmi. S lidmi tě pojí něco divnějšího a jemnějšího nežli krev. To něco je důvěra a láska. A tak nadešel den, kdy si pro Dášeňku přišli cizí lidé a odnesli si ji v aktovce za našeho horlivého ujišťování, jaké je to znamenité a hodné štěňátko. Toho dne vyrvala ze země celý záhonek mečíku. Jak je způsobná a mírná a vůbec takového druhého štěněte už není. Tak šťastnou cestu, Dášeňko. A dělej dobrotu. Už patříš do jiné smečky. Tak si pamatuj, co jsem ti povídal o lidech.